Zdravím vás a vítejte u videa, ve kterém si představíme další přírůstek do rodiny výkonných box modů. Jehož název bych si s dovolením přečetl. A je to Pioneer for You IPV 50 W Power Box Mod v inovované verzi V2. Takže to je Pioneer for you. Co tedy balení obsahuje? Takže balení je takovýhle kombinovaný malinko. V první řadě krabička s nápisem USB kabel. Takže zde je kabel micro USB, který budeme potřebovat pro nabíjení baterie uvnitř gripu. Ukážeme si později. No a dále je zde sáček, ve kterém je malý šroubováček, hvězdicový šroubováček, který budeme potřebovat na vložení baterie, takže si ho připravíme. A jsou zde dva náhradní šroubky, které jsou použity ve víčku baterie. Takže se myslí i na lidičky s breptavýma rukama, jako jsem já. Tak. No a vlastní krabička, která obsahuje... Aha. Jsem to vzal z druhé strany, to nevadí. Vlastní krabička, která obsahuje certifikát, výstražná kartička a manuálek v angličtině. Stručným popisem a vlastní Pioneer for you IPV 50W VV Power Box Mod V2. Šílený název. Tak. Mod je opatřen slídou, ochranou proti poškrábání, kterou já si tady teda takhle sejmu. Tak. Materiál kvalitní hliník 60-61. Jinak všechno tohle je dál ještě přelepený foliema oproti poškrábání. A v první řadě zde upozorním na jednu záležitost, která je popsaná i v tomto upozornění. Zde je sice středový kontakt, který má nutu na křížový šroubovák, ale pozor, křížový šroubovák nepoužívat. Kontakt je pružný a sám se nám přizpůsobí použitému atomizéru, tudíž netočit tímto šroubkem mohlo by dojít k poškození izolace středového kontaktu. Povrchová úprava vypadá na kvalitní nástřik, nějaký komaxit či něco takového, a box měří nemáme nulu. Tak. Sto celých jedna milimetru. 50,3 mm.
21,75 mm. Takže to jsou základní míry. No a provedeme ještě zvážení samotného boxu. Krásných 121,6 gramů. Tak. Mód je osazen třemi klasickými tlačítky. Tlačítko žhavení, tlačítko plus, tlačítko minus. A navíc ještě dotykovým senzorem, o kterém si taky něco povíme. Displejem, který má nějakých 0,96 palce úhlopříčku, či tak nějak. No a jeho základem je elektronika, respektive čip SX330 a je s použitím jedné baterie 18650, kterou je nutné před prvním použitím vložit do gripu, svojí tedy, jelikož není součástí dodávky. Přístup k baterii je tudy, skrz zmiňované šroubky s hvězdicovou hlavou. Takže tak to sejmeme. Dáme víčko, hliník. Tato verze je verze 2 a je oproti verzi 1 je lepší tento obvodový plast. Jsou již použity 4 šroubky na upevnění tohoto krycího plastu a jsou použity lepší pružiny nebo lepší pružina a je to opatřeno stuhou pro možnost vyndání baterie ven nebo lepší vyndání. Takže vložíme baterii, samozřejmě minus plus, mod disponuje ochranou před nízkým napětím podbití baterie, ochranou proti zkratu, ochranou proti přepolování baterie. Takovýto základní funkce zde samozřejmě jsou. A jak už jsem zmínil, je zde možnost nabíjení tohoto akumulátoru uvnitř pomocí micro USB kabelu, který je součástí dodávky. Tak, vložíme baterii a zároveň rovnou namontujeme zadní víko již napevno. Tak to jednoduše. Jinak mod pracuje s odpory od 0,2 do 3 ohmů. Pracuje v rozmezí nastavených wattů 7 až 50 wattů, což nám dává nějaký rozsah výstupního napětí 3,6 až 8,5 voltu. Proud 1,3 až 20 ampér. Účinnost tohoto módu by měla být 93%. Tak, zapnutí módu. Pětiklik, žhavící tlačítko. Žhavící tlačítko zde, pětiklik. Tak, už tam máme logo. IPv2. No a tímhletím jsme mod zapli. Obsloužením tlačítka. V první řadě nám to napsáno check atomizer. Nemáme připojený žádný atomizer.
Takže my si zde nějaký atomizér připojíme, ať máme všechny údaje, které jsou na displeji zobrazovány. Tak, v případě, že už mám připojený atomizér, tak je žhavení registrováno podsvícením displeje silnějším jasem a v tento daný moment je jakoby takový slip mod, kdy je podsvícení slabší a v případě nečinnosti x nějakých minut nám se vypne displej úplně. Takže co nám displej dokáže zobrazit? V první řadě je to nastavená hodnota wattů. Toto je tlačítko plus. Po jedné desetině nebo po krocích po jedné desetině se dostaneme až na 50 wattů podržením tlačítka anebo krokováním. Tímto mínusovým snižuji až na minimální hodnotu, která je 7 W. Dále nám displej zobrazuje aktuální výstupní napětí baterie, v tomto případě 3,3 V. A pod tímto znakem je odpor atomizéru, který je v tomto případě 1,6 ohmu. A je zde symbol baterie, který nám ukazuje úroveň vybití či nabití vloženého akumulátoru. Jak jsem již zmínil, je zde i toto tlačítko, které je senzorové, lze jej použít místo hlavního žhavícího tlačítka, ale je nutné si jej v první řadě zaktivovat. Aktivace tohoto tlačítka se provádí současným stiskem plusového a žhavícího tlačítka. Touch on. A nyní již bude možné žhavit tímto tlačítkem, ale v první řadě, předtím, než použiji tlačítko dotykové, musím nejdřív použít tlačítko pevné a nyní již mohu používat i dotykové tlačítko, ale pozor, je tady jedna taková zvláštnost, to tlačítko není aktivní, když je jenom takto lehce držím. Takže je zde jakási ochrana proti náhodnému stisku, ale ta oblast toho tlačítka se opravdu musí mírně stisknout a pak teprve zareaguje. Jinak je to přelepeno fólií, ale fólii jsem měl dole a funkce je opravdu stejná, takže je opravdu nutné při obsloužení tlačítko mírně stlačit. Ta oblast citlivosti je tam udělaná tak, aby to aby nedocházelo k náhodným stiskům. Takže to je zapnutí tlačítka senzorového a samozřejmě lze jej i vypnout a to současným stiskem tlačítka minus a tlačítka žhavení. Takže plus, touch on, minus, touch off. Vypnutí gripu jako takového se provádí klasickým pětiklikem, systém off. A je zde ještě jedna možnost vypnutí, která spočívá ve stisku plusového a minusového tlačítka. Lock. Lock, zamčeno. Takže nyní
mi to píše please unlock, takže prosím odemkni. Takže nyní je všechno mrtvé a když stisknu opět současně plus a minus, unlock, a nyní můžu opět dál velice jednoduše obsluhovat. Takže nastavování pokrocích jedné desetiny vatu. Jinak provedení lze zakoupit v barvě černé nebo šedé. No a my si ještě podíváme, jak mod nabíjet přes tento micro USB port. Takže připojíme si kabel k nějakému zdroji, počítači či adaptéru a připojíme micro USB kabel. A na displeji vidíme, že symbol baterie je přeznačen bleskem, což znamená, že v současné době dochází k nabíjení vnitřní baterie, ale s tímto modem můžeme dál pracovat a klasicky vapovat i s připojeným micro USB kabelem a probíhajícím nabíjením vnitřní baterie. Pokud odpojím, symbol se opět zase přemění na zobrazující úroveň nabití baterie. Tak. To se mi zdá, že by mohlo být, co se týče tohoto popisu, vše. Pokud by ještě někoho zajímalo použití při zátěžovém testu, nebo respektive použití při připojení zátěžového odporu, tak mám zde nastaveno 0,2 ohmu a 50 W. A jak je vidno, tak úroveň nabití baterie mi klesá úplně na nulu a napětí na výstupu mi tady píše nějakých 2,7-2,8 V, což značí, že baterie, kterou jsem já použil k napájení tohoto modu, je značně nekvalitní a je vhodné v těchto modech, konkrétně i tady v tom Pioneeru, použít high drain baterie, pokud se chystáme na to využít této hodnoty nebo těch vysokých hodnot, které tento mod umí. Takže tady jsem demonstroval pouze, že 0,2 ohmu zvládne, ale baterie to již nezvládne. Máme proměřeno, poměřeno, přeskoušíno. No a už bude jenom to zažhavit. Nastavených 11,6 W. Dám si těch mých standardních 12. Tlačítko tedy umístěno ve správném místě. No a komu nesedí tohle, tak hold si vyzkouší to
senzorové. Ale nejdřív si ho musí někdo zapnout, že jo? Touch on. Výborně. Takže tak, či tak. Takže ovládání z dvou míst, houby zlé. Ještě jednou připomenu, když chce člověk ovládat senzorové tlačítko, musí mít ten displej živý. Tedy aspoň takto v tomto podsvícení. A kontrolu máme rozsvětlením displeje. Pioneer For You IPV 50 W variable wattáž Power Box Mode v inovované verzi 2. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Naschledanou.